Dobré odpoledne, vážení přátelé, vážení posluchači. Máme pondělí a máme po eurovolbách. A jak jste jistě všichni sledovali, tak ty volby dopadly přesně podle našeho očekávání. Já osobně jsem velmi spokojen a vysvětlím proč. Již před volbami jsem tvrdil a hovořili jsme o tom s hosty, že nepředpokládáme, že by vlastenecké protiunijní, protimigrační strany získaly v Evropském parlamentu, který má 751 členů, většinu. Ale byli bychom spokojeni, kdyby se přiblížili k polovině. A to se podařilo. Já jsem odhadoval, že hnutí ANO zvítězí, odhadoval jsem 6 hlasů, to se mi potvrdilo. Na druhém místě jsem však ujel, protože jsem počítal s Piráty a 4 hlasy právě díky Praze a mladým lidem, kteří touží po legalizaci drog. Na druhém místě byla ODS, se kterou jsem až tak nepočítal. Já jsem spíš počítal, že se bude přetahovat o 3., 4. místo s SPD mezi 2 až 3 poslanci, že dostane 4 poslance a že se tam objeví dokonce politická mrtvola Saša Vondra, za nímž je tunel 400 milionů korun, který se rozkradl při ozvučení sálu na Pankráci, myslím, při Mezinárodním měnovém fondu, a samozřejmě nebyl potrestán jako kamarád Havla tehdy, tak to jsem nečekal. Čekal jsem, že budou mít tak 2 poslance. Nicméně rozhodla jako obvykle Praha a Brno. Dále jsem počítal s tím, že Piráti, že mají 3 poslance, to se říkalo, to jsem čekal, že budou mít 4, jsem počítal. Ale co jsem nepočítal, že budou mít 3 poslance, lidovci. Já jsem věděl, že lidovci, TOP a STAN, já jsem čekal, že Praha a Brno topáky a starosty bude volit, ale že budou mít 3, to jsem nečekal. Věděl jsem dále, pak se dostaneme k SPD. Věděl jsem, že tam budou lidovci. Počítal jsem s tím, že budou mít 1, mají 2. A počítal jsem s tím, nebo jsem si to toužebně přál, aby se nedostala do parlamentu, Evropského parlamentu, Kateřina Konečná za to, jak se chovala, za to, jak hlasovala a za to, co dělala vůči SPD, neboli čím byla iniciátorkou těch problémů v Dubnu. To se mi také nevyplnilo. Pojďme tedy po jménech. Jednička na ANO, Dita Charanzová. V seznamech Evropského parlamentu, stále ještě fungujícího, figuruje tato dáma z hnutí ANO na výplatní listině George Sereše, podobně jako další, to byla 2, Martina Dlabajová. I ona je na listině, výplatní listině Sereše, a jak tyto dámy hlasovaly, a v podstatě všichni z ANO to víme také. Já naprosto nechápu, co ty voliče k tomu ANO tak táhne. Snad ten nešťastný psí kukuč jejich předsedy Babiše, že si neuvědomují, co to je za člověka, nevím. Pana Martina Hlaváčka neznám, stejně tak jako Radku Maxovou a Ondřeje Knotka a i 6. Ondřeje Kovaříka. Jsou to lidi, kteří, jestliže tam byli, tak nebyli viditelní. Občanská demokratická strana, tak tam je samozřejmě Jan Zahradil, který tam je už taková, řekl bych, relikvie, ten tam je od začátku. A o Alexandru Vondrovi jsem již hovořil, pro mě to bylo naprosté překvapení, tato politická mrtvola, že se tam dostala. Stejně tak jsem nečekal, že se tam, čekal jsem, že se tam dostane Tošenovský, ale nečekal jsem tam paní
Vrecionovou, protože tato dáma je naprosto neviditelná, neslyšitelná. Víte o tom, že ona byla v Poslanecké sněmovně? Slyšeli jste ji někdy něco řešit? A víte, že předtím byla v Senátu? Zase naprosto neviditelná. Ta tam chodí na ty funkce a odesáci volí jenom proto, aby dostávala ty peníze. Jinak tam vůbec je jenom jako loutka na hlasování. Podíváme se dál. Na pirátskou stranu. O pirátech nemá vůbec smysl. Jsou to lidé, kteří... Víte, já to vidím jednu věc. Do politiky by měli jít lidé, kteří si projdou už nějakou činností. Tady u pirátů to jsou lidé, třeba první jednička, bakalář Marcel Kolaja, 38 let, manažér z Brna, nevím, neznám. Na druhém makalářka Markéta Gregorová, 26 let, ukulelistka, předsedkyně Evropské pirátské strany z Brna. Co může v 26 letech mít za životní zkušenosti člověk? Tyto mladí lidé jsou nejvíc náchylní k tomu, aby se nechávali uplácet. Teprve si budujou své místo na slunce. Takže si myslím, že by měli do politiky chodit lidé nepřestárlí. To je taky není dobré, ale s životní zkušeností. Tak mezi, podle mého názoru, mezi 40 a 50, kdy jsou na naprostém vrcholu svých sil. Za starosty je skokan těchto voleb Luděk Niedermayer, který už tam byl a byl na třetím místě, ale dostal nejvíce preferenčních hlasů vůbec. Druhý Pospíšil. No, Pospíšil. Co si o něm budeme říkat? Já ho radši a Polčák. Tohle ta strana... Stan a TOP, to je snad nejhorší strana, která tady u nás existuje. A abych se vám přiznal, já jsem nevěřil tomu, že tam bude mít tři lidi. Já jsem si myslel, že tam bude mít jednoho. Tak a teď jsme u SPD. Já jsem neskutečně rád, vážení přátelé, že náš odhad o tom, když jsme zkoumali, nebo konkrétně, když jsem já studoval kandidátku, tak jsem říkal, že prvé, že jednička kandidátky Ivan David, znal jsem ho, on je skvělý, není to strhující řečník, ale je to analytik a je to velmi, velmi chytrý mozek. A pan generál Blaško, to je člověk, u kterého jsem si jistý, že jeho čest by mu nedovolila zradit. Za prvé, že vojáci to přísahají a za druhé, on to dokazuje. A jsem ohromně rád, že možná i naší zásluhou pan generál Hynek Blaško z 8. místa se stal europoslancem a dostal se na první místo kandidátky. Takže veliká gratulace. Už jsem s oběma hovořil, jak s panem Davidem, tak s panem generálem Blaškem. A předpokládám, že během příštího nebo tohoto týdne budou mít plno práce, ale příští týden bych si rád s oběma tady ve studiu popovídal. Uvidíme, jak na tom budou. Tak strana Lidová, Zdechovský a Šojdrová. Jak Zdechovský, Tomáš Zdechovský, tak Michaela Šojdrová jsou lidi, kteří neustále škodili České republice. Bohužel se tam dostali znova. Je to ohromná tragédie pro český národ. Stejně tak jako Kateřina Konečná. Někteří politologové ji řadí jakoby k opozičnímu směru a proudu v Evropském parlamentu. Já říkám nikoliv. Podívejme se, jak hlasovali a jak ona hlasovala při tom dodržování práv afrických občanů na území Evropské unie. A žádné vysvětlování, žádné vymlouvání, nic si nepomůže. Zkrátka hlasovala, protože tam byla skrytá ta věta, že všichni imigranti jsou v podstatě legální, abych to řekl v parafrázově.
Takže to jsou ti, kteří nás budou zastupovat. Ano, získalo 21,18 hlasů, Občanská demokratická strana 14,54, to znamená zase značný rozdíl, Piráti 13,95, Starostové 11,65, SPD 9,14, Lidovci 7,24 a Komunisti 6,94. A teď se podívejme na součet procent hlasů ostatních stran. A to je to, o čem jsem hovořil neskutečně často. Ostatní strany, bylo jich 32, tak získali dohromady, prosím pěkně, 363 408 hlasů, což je 15,17%. Kdo má 15%? Nikdo. Kromě ANO, které mělo 21,18%, tak žádná strana tolik nezískala jako součet ostatních stran. A to je přesně ono. A další, co mě zarazilo, co ještě o tom musím popovídat, představte si, žádná z těch stran, které tam šly, například Rozumní pana Haniga, kteří tam šli s vědomím, že se tam nedostanou, ale že snad získají ono 1%, a dokonce o tom hovořili i na tom vysílači, že by bylo dobré, aby to lidi volili, protože on, pan Adam Bartoš, nemá z čeho být živý, tak aby dostali za 1% toho zhruba 1 000 000 korun, aby měl z čeho být živ. No sakra, chodit do evropských voleb s vidinou toho, že získám jenom 1%, abych měl z čeho žít, to se na mě nezlobte, ale takovéto kandidáty já bych vypráskal bičem. Protože jak budu hovořit, nebudu hovořit o ostatních, budu hovořit o kandidátech SPD nebo poslancích dneska už, jak Ivan David, tak generál Blaško jsou finančně zabezpečení a nejedná se jim o ty peníze. Ale takovému Hanigovi a hlavně Bartošovi se o to jednalo. A teď ještě jednu věc. Představte si, že Aeronet a pan VK, tento anonym, 2 měsíce před volbami, 2 měsíce vytahoval veškerou špínu na SPD od takového člověka, jako je Jiří Kobza, který ani nekandidoval. I na toho vytahoval špíny kýble, aby poškodil SPD, aby poškodil vlasteneckou, jedinou vlasteneckou stranu, která měla šanci, že se do Evropského parlamentu dostane a bude se moct připojit k ENF, to znamená k té frontě národních států, a budou moci, jak říkal nádherně Martin Koller, analytik Martin Koller, sypat do toho dobře namazaného soukolí fašizující se Evropské komise trošičku písku, aby se to zadrhlo. A tento člověk v pátek, jak mi psali naši posluchači, ve svém pořadu, tedy v první den voleb, prohlásil, že by doporučoval volit SPD a kroužkovat 1 a 8. A víte proč? Protože chtěl svůj negativní, je to zase taktika, prosím vás, svůj negativní postoj k těm nacionalistickým vlasteneckým stranám chtěl pro budoucnost a budoucí manipulaci posluchačů, tak chtěl zase se ukázat to jako ten pravý spravedlivý. Předtím ale hovořil, že by mu nejvíce byly národní demokracie. A moderátor samozřejmě říkal, podpořte národní demokracii. To samý Hanik, Petr Hanik, neskutečně často nadával na SPD, až jsem se namíchnul a potom jsem se tady s ním dost ostřevo dohadoval. A najednou on řekne, že i jeho zásluhou získalo SPD 2 mandát. Vás, ptám se vás, našich posluchačů, jsou tito lidé ještě normální? A nebo si myslí, že jejich čtenáři ve formě teda Aeronetu a Haniga, Petra Haniga na Facebooku nebo i v tom štvavé vysílačce,
nebo že jsou lidé, kteří potratili kdesi rozum? Vždyť je to do očí bijící, prosím vás. Tady aspoň jasně vidíte tu manipulaci. 2 měsíce kydá kýble špíny. Vytahuje všechno možné, například to video s tím Vašíčkem. Mimochodem, pan Vašíček nebyl můj žál kávy, proto taky jsem ho tady neměl. Já jsem tady měl opravdu jenom kandidáty, kterým jsem věřil, a to byli pan David a pan generál Blaško. A jak se ukazuje, naše odhady byly velice přesné. Ale on si pospíšil to 5 let staré video vytáhnout. Pamatujete, jak asi 10 let starou fotku Tomia Okamura z tehdejšího přítelkyní, který se byl podívat někde v Mešitě, a takže ona byla s tím šátkem, protože ho přehozený přes vlasy, protože to tak zkrátka musí být. A on z nich dělal výtaše migrantů. Pamatujete na tu fotku, která je stará taky asi 8 let nebo 7 let, jak se chtěli 2 černoští studenti dávno před migrační krizi vyfotit s Tomiem, a on to použil proti němu, že je výtač migrantů. A tenhle člověk v první volební den v pátek, těsně před zavírací hodinou, to bylo v 10 hodin, řekne, aby byl, měl alibi, že je vlastenec, volte SPD. Je to směšné. A já jsem přesvědčen, že naši posluchači ten rozum nepotratili, že to prokoukli. Další věc je, že se spousta stran vymlouvalo na to, že se opozice nechce spojit. K tomu se přiznal pan Petr Halík tady, Hanik tady v rádiu, že se snažil, když už SPD se nechtělo někoho z těch jejich náčelníků indiánů nechat po svých zádech vyšplhat kamkoliv, tak se chtěli spojit aspoň ty ostatní strany, bylo jich tam spousta. Ani jedna se nechtěla spojit. A podívejte se, jak jenom roztříštili vlastenecké hlasy. Přes 300 tisíc hlasů. A přitom Aliance národních sil s volebním lídrem Jiřím Černohorským, prosím, získala 1700 hlasů. To je 0,00 prd. Má to vůbec smysl? Podívejme se na paní Samkovou. Vždyť ani ta nezískala 1%. A s nimi i ti dva, pan Volný a pan Bojko, který chtěli rozbít a okrást, vykrást SPD, což se jim nepovedlo, měli už dávno připravený tohleto, že půjdou s paní Samkovou, která okamžitě začala útočit na SPD a na Tomia Okamuru. A jak dopadli? Přes 0,5%. Politické mrtvoly, ty už se nikdy nikam nezostanou, protože zradu český národ neodpouští. Další věc, která tam mě velice překvapila u těchto voleb, a to jsou ty recesistická strana Vytrolíme Evropskou unii. To byly, tam se přihlásili, dali 19 tisíc a dali si z toho nějaký partička, nějakých recesistů si založila tadyhle tu trolovací partu. A představte si, že získali přes 1%, takže dostanou od nás, z našich daní, od našeho státu, tak jsou nastaveny podmínky, tak je nastavená legislativa, 1,3 milionu korun. Oni to ani nečekali, si myslím. To byla jenom fórek, to byla recese. Ale kolik lidí je volilo? Kolik lidí vyhodilo hlas? Za co? Proč je volili? Jenom, aby byla sranda? No, nezlobte se na mě, ale já tohle to nechápu. Tady ty volby byly o budoucnosti Evropy. A tady si nějaký recesisti založejí stranu recesní, dělají si z lidí, z těch voličů si dělají evidentně srandu, bžundu. A řekl bych to jinak ještě. A oni na to skočejí ty lidi a dají jim tolik hlasů. Naprosto nepochopitelné. Naprosto nepochopitelné. Totéž, když jsem tady měl pana Antonína Baudyše, kterého si velmi vážím, je to rozumný člověk, krásně se s ním diskutuje a budu si s ním bavit
o astrologii a o všem možném, i o té politice i nadále, tak jestli se pamatujete, on si myslel, že ho, tu jejich cestu bude volit 100 000 lidí. Volilo jich strašně málo, nedostali ani procento. A tak by se mohl, tak bych mohl pokračovat ke všem stranám, které se do toho parlamentu nedostaly. Bylo to naprosto zřejmé. My jsme tady jasně hovořili, že které strany mají šanci se tam dostat. A já jsem pronesl takové zbožné přání, že bych si přál za to, jak se zpronevěřili své skoro stoleté historii sociální demokracii, nebo stoleté historii, tak aby se tam nedostali. A lidi jim to spočítali, nedostali se tam. A namísto toho, aby okamžitě předseda Hamáček rezignoval nejenom na předsedu strany, ale i na vicepremiéra, ministra vnitra a člena vlády, tak se nic neděje. Po nás potopa. Krásně to mají sociální demokrati rozoběhnuté do zapomnění. Ale budou tady ještě 2 roky škodit. A škodí velmi a velmi. Například pan Petříček, ale každý člen jejich vlády. Takže to byla jedna pozitivní věc, že se tam nedostali. Bohužel dostalo se tam spoustu lidí, které se tam dostat, nebo kteří se tam dostat podle mého názoru neměli. Dál mě potěšilo, že největší zrádci českého národa, Telička se Štětinou, že se tam taky nedostali. Protože kdyby se tam dostali tito 2 lidi, no tak už bych na českým národem musel zlomit hůl. Tak a teď se podíváme, v krátkosti se podíváme na Evropu. Já jsem byl docela rád, že Viktor Orbán drtivě zvítězil. Právo a spravedlnost v Polsku. Samozřejmě na Slovensku zvítězili prounijní strany. Nepsalo se vůbec o Marianu Kotlebovi, který dostal, myslím, že přes 12% a má europoslance. I když nevím, kam se tato strana zařadí, nevím. Jsem rád, že se tam nedostala strana, která původně vyjednávala eventuální povolební spolupráci v Evropském parlamentu. A to je to Jsme rodina, toho mafiána, tak jak mi to všichni píší, tady ze Slovenska Kolára, nebo jak se jmenoval. Takže to jsem byl rád, že se tam nedostali. On už nad tím pochybovali Tomio Okamura, ale oni jeli rovnou za Salviním, ten to samozřejmě nemůže znát. A jsem rád, že zvítězila Marine Le Pen a jsem rád, že zvítězil Nigel Farage. A teďka jenom krátce o Anglii. Podle současné evropské legislativy stále je Velká Británie členem NATO. Brexit, ne Brexit, stále je. Theresa May, která odstoupila, sehrála divadélko, tak ta dělala všechno možné i nemožné, aby prodlužovala odchod z Evropské unie, Brexit, aby vyjednávala co nejtěžší a nejhorší podmínky a dělala všechno proto, a dokonce to i říkala před odchodem, že je ochotná vypsat ještě jednou referendum o Brexitu. Nám naši angličtí přátelé nebo lidé žijící v Anglii tvrdí, že si to nakonec nedovolila, protože všeobecná vůle po vystoupení u anglických obyvatel z Evropské unie je tak veliká, že by Brexit dopadl daleko více pro odchod, než ještě předtím, tak to neudělala. A taky to bylo vidět na straně Nigela Farage, strana pro Brexit. Suverénně vyhrála. Tak a teď se mě taky ptali naši posluchači, jak to bude. V současné době je 751 poslanců. V případě odchodu každý stát má určitý kvotu poslanců, který si všechny nepamatuju. Ale už jsem četl informace, jak to bude, až odejdou Velká Británie, odejde z Evropské unie. Tak budou muset odejít i europoslanci z
z těch stran, které se dostaly do Evropského parlamentu, po nejvíce tedy z té strany Strana pro Brexit Nigela Farage, ale nebude se místo nich nikdo dovolovat. Nebudou tam dodávat další z ostatních zemí. Zkrátka, vymyslím si, když bude mít, ať se to lepší počítá, 51 poslanců Velká Británie a odejde, tak tam bude ne 751, ale 700. Bude tam muset být lichý počet. A takže takhle to je. Tak já osobně jsem hrozně rád, že dopadly ty volby tak, jak dopadly podle našich představ. A teď já vám řeknu poslední věc, než se dostanu k vám. Když jsme tady seděli posledně po vysílání s Tomem Okamurou, seděli jsme do půl třetí do rána, diskutovali, debatovali jsme, tak se mě Tomio ptal na můj tip. Tam jsem říkal ten tip, který se tady opakoval už několikrát, a pak se mě ptal, jak to vidím se SPD. Já jsem říkal, když bude vše probíhat normálně, tak bude mít SPD jednoho europoslance, pana doktora Davida. Když by to šlo výborně a mám se podařilo prosadit anebo prosazovat, jak jsme dělali, pana generála, tak Blažka, tak tam budou dva poslanci. A kdyby to dopadlo nad očekávání skvěle, to znamená přes 11%, tak by byli tři poslanci. Ale, řekl jsem, já bych byl naprosto spokojený se dvěma. Jak vidíte, podařilo se a skutečně se tam dostali ti dva kandidáti, které jsme my celou tu dobu velice výrazně podporovali. Viz naše setkání na Velké dobré, kde Ivan David musel být někde v televizi a pak mi říkal, že měl radši se vykašlat na tu televizi, kde byl v nepřátelském prostředí a radši měl přijet na dobrou, kde byl generál Hynek Blažko a jak hovořil, tak jste viděli všichni. Takže podle mého názoru dopadly volby, jak u nás v České republice, tak i v Evropě poměrně dobře. A jsem rád, takhle bylo by, kdyby to dopadlo vynikajícně, tak by tam měla většinu nacionalistická fronta, ale já jsem to nepředpokládal. Protože to je, vemte si, že tam těch nacionalistů před 5 lety nebylo skoro nikdo. A další věc jedna, já jsem tady pořád volal o tom, abychom přišli k volbám ve vyšším počtu. Před 5 lety to bylo 18,2, teď to bylo o 10% víc, 28,3, mám takový dojem, nebudu to tady hledat, nechytejte mě za ty desetiny, tedy o 10% víc. A přesto byla Česká republika, co se týče volební účastí, třetí nejhorší v Evropské unii vůbec. Za námi na posledním místě s nejnižší volební účastí bylo Slovinsko a jenom těsně o několik desetin víc, co se týče účastí, bylo Slovensko. A pak už my. Všude jinde byla ta účast mnohem a mnohem vyšší. Pravda, v některých zemí, například v Belgii, kde byla 90% účast, tak tam mají volby povinné. A nejdou tam jenom ti, kteří se nějakým způsobem omluví, jinak jsou tam velké pokuty. Takže to taky zkresluje. Ale zabuch, že přišlo o 10% lidí víc, protože ti eurohujerské strany od ANO přes ODS, Piráty a vůbec všechny strany, kromě SPD, tak jejich skání voliči všichni přijdou vždycky. Bylo to jasně vidět na stan TOP 09, která má problémy se dostat do sněmovny a za 2 roky jsem přesvědčen, že už se tam nedostanou stejně jako lidovci. Ale když je nízká volební účast, tak ta nízká volební účast jim napomohla, že mají tolik europoslanců, kolik mají. Takže to byla jenom taková moje. A samozřejmě my budeme shrnovat ty volby s našimi hosty
už od 19 hodin se zeptám jenom na názor a na postoj bezpečnostního experta Jana Skalického, kterým se ovšem budeme věnovat bezpečnostní situaci a budeme se ale bavit s dalšími hosty o těch volbách, to znamená s Martinem Konvičkou, Petrem Hamplem a ostatními, abych příští pondělí na takový závěrečný analytický zhodnocení požádal analytika docenta Valenčíka. Takže tam uslyšíte mnohem sofistikovanější názory. Taky bych chtěl tady příští týden mít pro politologa profesora Oskara Krejčího, kterého jsem zval už na tento týden, bohužel zaneprázdněn. Takže uvidím. Tak a teď se podíváme na SMSky a potom mám hodně mailů, které jste mi psali, takže podíváme se na to. Tady. Dobré odpoledne, vážený pane Kapalek. Mé nedávné informaci mailem i screeny o výskytu škodlivých kódů snažících se o průnik do počítačů návštěvníků stánek Svobodného rádia. Bohužel musím přidat varování i z prostředí Androidu, kde se snaží zařízení uživatelé atakovat instalaci různé otrovné aplikace. Jednou sex.apk, při dalším spuštění další a tak dále. Screeny posíláme mailem. Důrazně doporučuji posluchačům kvalitní ochranu PC i Androidu a obezřetnost. Jirka z Pardubic. Tak můžu vám říct, že se mi to taky stalo, že jsem si chtěl, byl jsem mimo a chtěl jsem si pustit přes Android, přes telefon pořad Svobodného rádia, abych to slyšel a mě tam vyskočily nějaký sexuální scény nebo nabídka sexu a takovéhle věci. Takže to je opravdu nebezpečné. Další. Otázka, jestli mohu zavolat. Samozřejmě telefon je zapnutý, já ho zopakuji. Tento pořad je samozřejmě interaktivní, takže můžete volat kdokoliv na 731 720 756. Tak další SMSka. Dobrý den, pane Kapale, mluvíte o směšnosti Aeronetu, ale tím, jak neustále plivete špínu na pana VK, se zesměšňujete sám. Pan VK své doporučení odůvodnil. Škoda, myslím, že tím odrazujete spousty posluchačů. Pan VK v pátek neříkal, ať lidé volí SPD 1 a 8. Mluvil pouze o čísle 8, tedy generálu Blažkovi. Mrzí mě to, byla jsem vaše věrná posluchačka Aneta, učitelka, která se snaží vést své žáky k vlastenectví. Tak, paní Aneto, buď jste podlehla kouzlu manipulace pana VK, anebo naprosto nerozumíte tomu, oč kráčí. Já se snažím eliminovat manipulaci jediné vlastenecké strany v parlamentu panem VK. A jestli nás už nebudete poslouchat, já si kvůli tomu, paní Aneto, rvát žíly nebudu. To v žádném případě. Takže, jak myslíte? Neznám většího manipulátora na naší scéně a je to o to hrůznější, než ty, a jsou jejich víc, nasazení jsou, kteří se tváří jako alternativa a přitom škodí, kudy chodí. Je takových webů více. Bohužel Aeronet patří k ním. Jo a ještě jednu věc. Jestli se zesměšňuju já nebo nezesměšňuju paní Aneto, mě je to srdečně jedno. Já mám určité předsevzetí, určité morální normy a těch se držím. A jestliže mi ty moje morální normy nakazují, abych ukazoval na svinstva, která se dějí, tak je ukazuju. A je mi jedno, co si o tom různé Anety a učitelky budou myslet. Takže asi tak. Ale máte právo na svůj názor, já vám ho neberu. Takže mějte se moc hezky a s Bohem. Tady další. Přeji vám krásný den, pane Kapale. Za prvé gratuluji a děkuji za váš úspěch. Náš úspěch? Ať si říká, kdo chce, co chce. Výsledek SPD je očividně vaše práce. To vy jste nás agitoval pro Vojdu 28 a Kroužkovat 1 a 8. Zní to, jako by bychom byli vaše ovečky, ale my jsme vás velmi dobře vnímali a pravidelně poslouchali.
Místo keců jste použil argumenty. Za druhé, jaký je váš názor na TOP 0 a Stanaře? Jak je možné, že stejně jako u lidovců se v předběžných výsledcích ani jednou o nich nemluvilo? Dokonce, i když bylo sečteno 70% hlasů, tak ANO mělo 8 mandátů, sociální 4, Piráti 3, Komunisti 2, SPD 1. No a najednou ČSSD 0, ANO má místo 8 jen 5 a TOP 0, STAN a KDU, ČSSD slaví úspěchy. Co to má znamenat? Je to evidentní podvod. S pozdravem a přáním hezkého dne, Lubor Pešek z Brna s přítelkyní Magdulkou. Já jsem, abych se vám přiznal, tak já jsem ty průběžné výsledky nesledoval, protože jsem musel využít hezkého počasí a pracoval jsem na zahradě, protože tam mám spoustu práce. Tak já teď mám telefon, pak se k tomu vrátím. Dobré odpoledne. Dobrý den, pane Kapal. Slyšíme se? Ano, slyšíme se, můžete hovořit. No, je na úvod. Já jsem v noci nespal kvůli volbám, tak pokud budu trošku pomalejší, tak... Mějte ohledy. Prosím vás, pozorně jsem vás poslouchal. S něčím souhlasím, s něčím ne. Já vím, ale já se jmenuji Vladimír Kapal, a vy? Pardon? Myslím, že zásadní chyba je ta, že my se pořád na eurovolby díváme z pohledu na národních stran. Momentiček, momentiček. Já jsem tady říkal, že já se jmenuji Vladimír Kapal a rád bych znal vaše jméno. Já bych rád věděl, s kým hovořím. Já jsem říkal Jiří Neuberg, dobrý den. Aha, to jste neříkal. Dobrý den, vy jste jenom psal otázku. Já vás špatně slyším. Z vaší strany je to horší, ten zvuk. Nevím, je to možné, ale já tady do vysílání to je čistě všechno i od vás. Povídejte, pane Neuberku. Pane Kapal, technická, když jste hovořil, tak jsem vám vůbec nerozuměl. Přes telefon. Je to špatně vás slyším. Vy mě slyšíte dobře? Já vás slyším velmi dobře, ano. Je to i do vysílání, to jde velmi jasně. Tak já bych upozornil na takové tři. Já bych se na eurovolby podíval ze tří hledisek. Nejprve z pohledu České republiky, potažmo z Polska, poté napříč jednotlivých frakcí v Evropském parlamentu, těch je teda celkem 8, a pak takový ucelený závěr. Ta Česká republika bohužel ty volby nedopadly moc dobře a je tu několik jakoby prvenství. Jo. Zaprvé Piráti, kteří získali 3 hlasy, tak to je vlastně jediný úspěch Evropské unii. Jestli jsem se dobře díval, tak jediný hlas získali v Německu. Jo, jinak bez úspěchu. Poté, když se podíváte na výsledek těch 21 hlasů, tak těch 12 hlasů, tak z toho získala frakce EPP, kde Angela Merkel, to je v České republice to TOP 09, STAN a pozor zelení, a pak frakce ALDE, ve které je právě ANO. Tady bohužel předseda této frakce je Guy Verhofstadt od roku 2009, jestli se nepletu, a kdy on je vlastně zakladatel takzvané Spinelliho skupiny. To je pro evropská iniciativa, myslím, že ji založil v roce 2010, která právě se snaží... Pane Neuberku, mohl bych poprosit, abyste řekl stručněji, protože tady se hlásí další lidi, nezlobte se. Jo, ono to bude strpení. Ale jde o to, že tato frakce, ta ALDE, tak je vlastně ideově pokračuje nebo vychází z Calgaryho praktického idealismu, který byl sepsán v roku 1925. Jo, on sám prohlásil, že nejlepším nepřítelem Evropy jsou konkrétní národy a v této frakci je právě hnutí ANO. No, o tom se moc neví. A pak třetí věc je, že vlastně sociální demokracie v rámci Evropy tak neobdržela jediný hlas České republiky. Což já to nevnímám jako pozitivum. To se, nebo vůbec, jak dopadly levicové strany v České republice, kdy získali jeden hlas, myslím si, že to není dobře. A zajímavost je zelení, když se podíváte, tak zelení v Evropském parlamentu, oni mají vlastní frakci, ale v České republice hlasovali, nebo utvořili koalici s TOP 09 a se STANem. Přitom to je frakce, která má zastoupení v European People's Party, kde je Angela Merkelová. Tedy by mě zajímalo, pokud by se zelení naši dostali do Evropského parlamentu, v jaké frakci by vlastně byli. A mimochodem, doteď ještě nevíme, v jaké frakci budou Piráti. Tak je velká záhada.
Je důležité si ještě připomenout, že v tom European People Party tak je i pan Orbán. Oni mají sice výsledek 182 hlasů, což je o 39 méně než minule, ale můžeme si z toho ještě odečíst těch 13 hlasů, které právě náleží Fidesz. Když se tady ještě pak podívám na rozložení vůbec po celé Evropě, tak socialisté akorát vyhráli nebo získali významný počet hlasů v Portugalsku, ve Španělsku, v Británii, v Itálii, tam byli na druhém místě. Národní strany Pane samozřejmě. Neugebauere, já vám musím říct jednu věc zásadní. Tohle to všechno si lidé mohli přečíst. Tady tady lidi No, chtějí v volat. českých médiích, Já vám, pokud, já, co, v pořádku, ale v tom neříkejte případě nám to, určitě co v českých. všechno víme. Řekněte mi to, co se vám nelíbí na českých volbách, nebo jak se to ve zkratce, buďte tak hodný, prosím, protože tady nejsme na No, fukovací. chyba je ta, že pořád my se na ty volby díváme z pohledu národních stran. Já pokud bych v České republice si musel vybrat mezi ANEM a ODS, tak bych volal ANO. Ale pokud bych se díval, v jaké frakci je ANO a ODS v Evropském parlamentu, tak bych dal přednost ODS. A tady se pořád prostě zdůrazňuje, nebo my na to pořád nalížíme s optikou prostě tady naší politiky. Ale takhle Ale to prostě na není evropské pravda. volby nelze nahlížet. To není pravda. My tady říkáme, že počítali jsme, všichni jsme počítali, že proevropské strany, to znamená socialisti, ALDE i lidovci, kteří oslabili, mají, já nevím, místo z 231, mají 181 hlasů, tohle všechno, to je Ne, zbytečné tady říkat. socialisté mají 145, Já mluvím o složili lidovcích. 46. Já mluvím o lidovcích. Jo? Takže my jsme věděli, že vyhrají prounijní strany v Evropě, především v severských zemích jsou totálně ty lidi zblblí. Ale jsem spokojen z tohoto důvodu, protože ty vlastenecké strany získaly tak silnou pozici, že budou moci trošičku regulovat, jak to říkal Koller, nasypat do toho soukolí písek. A o to mi tady šlo. My jsme nikdy neříkali, že by měli šanci zvítězit nacionalistické Jinak, pane strany. Kapal, vy jste právě v úvodu uvedl, že získali polovinu, ale když sečtete právě nacionalisty, když sečtete Freedom and Democracy, což je Brexit Party a AfD, a k tomu přijdete i těch 13, tak se dostáváme na třetí nejsilnější frakci, ale není to zdaleka polovina. Pohybujeme se kolem nějakých 120 křesel. A ještě jedna zajímavost, když si přepočítáte vlastní sílu mandátu jednoho hlasu napříč Evropskou unii, tak pozitivum na Evropské unii je v tom, že čím menší stát, tak tím ten hlas má vyšší váhu. Uvedu tři příklady: Maltu, Českou republiku a Německo. Jo, v případě Malty tak jedno křeslo rovná se 80 tisíc obyvatel. V případě České republiky je to 400 tisíc, v případě Německa je to 850 tisíc obyvatel. Jinými slovy, náš jeden hlas se vyrovná vlastně dvou německým. Jo. A naopak ten největší poměr je vidět mezi tou Maltou a například tím Německem, kde je ten rozdíl až desetinásobný. Jinak, co se týče, já jako největší nebezpečí vidím v té frakci ALDE. Ta si myslím, že je horší než právě ta frakce, kterou v Německu reprezentuje CDU, tedy paní Merkelová. A je to právě to, že my to pořád vnímáme optikou té migrační politiky, ale to je jenom nadstavba. Ten skutečný základ reprezentuje to ALDE, tedy oslabit jednotlivé národní státy. Tečka. Tak, já vám řeknu úplně jednu věc. Tady je největší teďka úkol všech, kteří se by měli spojit, těch vlasteneckých stran v té Evropské unii, aby se nedostal na evropského komisaře Němec Weber. Protože ten by byl ještě horší, než byl Juncker. Protože není takový opilec. A ten si vytkl jako cíl, teď to řeknu, prosím vás, tak jako zaobaleně, vytvořit Spojené státy evropské, to znamená zrušit hranice, nadřadit veškeré legislativu A Evropy. musíte se zeptat z jaké frakce? On reprezentuje jakou frakci, nevíte? Já mám dojem, že on reprezentuje ALDE. A to by souhlasilo. Říkám, protože jak vlastně já jsem si na Kalergiho dostal přes vás. Já jsem si nejdřív myslel, že to je konspirační teorie. A když jsem si dohledal jednotlivé materiály, konkrétně ten text idealický pragmatický, myslím, že pragmatický idealismus z roku 1925, tak tam opravdu
On vlastně vychází, ze zkušenosti druhé světové války, kterou on vnímal tak, že ji rozpoutaly národní státy, proto byl silně protinárodní a on tam doslova uvádí, teda já to teďka z paměti přesně nevím, ale on tam doslova hovoří o tom, že budoucnost na evropských národů bude složena z euronegroidní rasy, která bude hodně podobná antickým Egypťanům. Jinak k tomu, prosím vás, poslední věc, musím jít dál, tak bysta Kalergiho Kudenhove je umístěná v Bruselu v Evropském parlamentu. Ano, to jsem slyšel minulý týden, to vám říkal Jiří Kobza. To jsem právě, to mě zvedlo jakoby obočí. Tak jenom ten díky nějaký moc. Závěr, tak to je, Itálie, teďka, kdybych se mohl... Já už vás musím, už mluvíme 10 minut a je to strašně já, moc. Rozumím. To, no, je, tak... to není možný, protože se k tomu nikdo nedostane a už nám utíkají posluchači. Já tomu rozumím, je tady to, já jsem tomu věnoval právě v noci. Já vím, já vím. Tak jo, pane Neubreku, díky moc, mějte se hezky a... Jinak, pane Kapal, jestli chcete, tak vám mohu na facebookovou stránku právě poslat jednotové tabulky a hlavně odkaz a nejlepší přehled je právě to i pro posluchače na theguardian.com a je to pod EU Selection Results Across Europe. Tak mi to když tak pošlete a já to tam potom dám na stránky, jo? Jo, ano, je tam jednoznačně nejlepší přehled. Já díky. Hezký večer, nashledanou. Nashledanou. Tak... Tady píše Lubor Pešek, co, jak je to možné, že to bylo tak rychle. To, víte, já jsem přesvědčen o jedné věci. Ani jedny volby v posledních letech mi nepřipadají necinknuté. Já jsem tohleto takhle podrobně nesledoval, protože jsem, na co říkám, neměl ani na to čas a ani chuť. Ale je to všechno podivné. Už jenom to, že tady byla evropská norma, že se smějí zveřejnit výsledky až po ukončení posledních sčítání, což byla Itálie, ale ono se tady už objevily výsledky ze Slovenska, výsledky z dalších států, ze Švédska, tak už to bylo takové podivné. Nevím. Takhle mi tady, Busta Kalergiho je ve Štrasburku, pardon, ne v Bruselu, ve Štrasburku, protože Jirka Kobza jezdí do Štrasburku, to bych tady zase, je ve Štrasburku. Tak, vemu další SMS-ku. Chci si, dobrý den, pane Kapole, chci se optat, jestli neuvažujete poslat Mariana Kotlebu nebo Djuricu LSNS do studia a kolik nejvíce posluchačů Svobodného rádia jste zatím zaznamenal v jednom pořadu o vzniku Svobodného rádia? Díky, Michal z Brna, a fandím vám. Pana Kotlebu jsem chtěl pozvat, pana Djuricu taky, ale po osobních setkáních je zvát nebudu. Nebudu říkat proč, ale byl jsem velice a velice zklamán, nebudu je zvát. A co se týče kolik nejvíc posluchačů, tak když vemu i počet z kliknutí na archiv a na YouTube, tak to byl pořad o Štrasburském memorandum, které sledovalo 125 tisíc lidí. Tak vemu další telefonát. Slyšíme se, dobrý večer, nebo dobré odpoledne. Ano, dobré odpoledne, pane Kapale, Ivan. U telefonu. Já mám jenom drobnou poznámku, když vás takhle slyším o těch volbách. Já jsem večer si všiml na televizní stanici Nova, jak paní Jourová od počátku, kdy tam seděla ve studiu, byla úplně vysmátá a nebyla vůbec v očekávání nebo v nějakém napětí z nějakých výsledků. Prostě bylo to dost podezřelé. Prostě opravdu vysmátá byla. Jako ona bývá často, jo, ale krom toho, že lhala, že nikdy neviděla v potroušeném stavu pana Junckera, to jsem to jí absolutně nevěřím, ale jako, víte, co tím myslím, no, že prostě zřejmě musela vědět, jak asi všechno dopadne. No, paní Jourová, pane Ivane, paní Jourová může být vysmátá, protože ona je až do října, stále až do října letošního roku eurokomisařkou a potom se budou jmenovat na návrh jednotlivých premiérů státu na další eurokomisaři, kteří nemusí projít volbami a také neprocházejí volbami.
Jo, to znamená, že paní Jourová bude znova nominována panem Babišem a pravděpodobně bude znova eurokomisařkou. Tak proč by nebyla vysmátá? Nehledě na to, že všechny preference hovořily pro jasné vítězství, ano, a spíše bylo to vítězství, ty preference mi daleko vyšší, než nakonec bylo, protože ono, ty preference tam hovořily před těmi volbami 33 a tak dále a nakonec měl přes 21%, takže řekl bych, že tam bylo spíš zklamání, ale říkám, paní Jourová, ty mohly být eurovolby ukradené, protože ona se jich účastnit nemusí. A to je to svinstvo, že nám vládne Evropská komise, která nikdy neprojde volbami. Tu nikdo nevolí. Ano. Tak takhle. Dobře, děkuji. Prosím. Naschle. Tak já vemu další SMS-ku. Dobrý podvečer, tady Oldřich z Prahy. Tak už, pane Kapele, chladím Avanti Špric na počest pánů Blažka a Davida. Je to sice přesila 19:2, ale nepřátel se nalekejme, na množství nehleďme. Vždyť máme toho nejlepšího generála. Hezký večer vám i posluchačům. Děkuju. Já opravdu jsem hrozně rád, že ty dva kandidáty, které jsme si vytipovali a proto jsme je sem taky zvali, takže tito dva kandidáti oslovili i tolik lidí. Představte si, že pan generál Blažko z 8. místa byl čtvrtý nejvíce kroužkovaný kandidát vůbec v evropských volbách. Úplně nejvíc kroužků dostal pan Niedermayer, který to úplně vyhrál, ale pan generál Blažko dostal přes, myslím, 47 000 hlasů a byl čtvrtým nejkroužkovanějším kandidátem. A já si neskromně za Svobodné rádio říkám, že jsme k tomu svou malou troškou domlína možná přispěli i my. Já jsem za to rád. Tak další tady SMSka. Dobrý den, na Slovensku se do Europarlamentu dostali pouze dva pronárodní kandidáti. Oba za Kotlebovu LSNS a jedním z nich je bývalý soudce Miroslav Radačovský, který v loni rozhodl v neprospěch jejich prezidenta Andreje Kisky v jeho sporu o vlastnictví pozemku pod Tatrami a následně hlavu slovenského státu vyzval k rezignaci a k vystěhování z vlasti nejlépe do USA nebo Izraele. Marek od Pardubek. Vidíte, tak to jsem ani nevěděl. Já jsem se o to Slovensko tak asi příliš nezajímal. A je to dobře, když se tam dostal takovýhle kandidát. Takovýhle europoslanec je vždycky potřeba. Otázka je, a to jsem velice zvědavý, do jaké frakce se oba dva poslanci za lidovou stranu Naše Slovensko, Mariana Kotleby, dostanou. Protože tam totiž nejenom, že se budou obnovovat ty stávající frakce jako lidovci, socialisti a tak dále, ALDE, ale budou se zřejmě zakládat i frakce nové. Takže jsem moc a moc zvědavý, do které frakce se tito lidé dostanou, protože jako jednotlivci, a to si musíme přiznat, že ani jako třeba 6 poslanců, ano, tak nic v tom 751 členem poslaneckém sboru nic nezmůže. Tady se politika nedělá na hlasování, to už je domluvené, ale v kuloárech a podle frakcí. Takže to jsem zvědavý, jestli se přidají k té správné frakci, uvidíme. Tady další SMSka. Dobrý den, pane Kapole, jsem ráda, že SPD získala ty dva mandáty, lepší by byly 3. Uspělo Svobodné rádio s panem Davidem a Hinkem Blažkem. Někdo vám poskytl zavádějící info. Anonym doporučil. Když už máte potřebu volit SPD, tak kroužkujte 8. Že prý si pana generála prověřili a ten, že by byl i pro výstup z NATO. A víte, že Bureš TV označil, že ho poškodili i noviny vydané SPD a mediální protikampaň televizi? Díky vám, pane Kapole, to tak dopadlo. Děkuji, Iva. Díky za informaci, já to tyhle ty pořady neposlouchám, ani to nečtu, takže vycházím z toho, co mi kdo napíše. Takže je to ale zajímavé, že to řekl právě v pátek, když už se první volební den chýlil ke konci. A druhá věc je pro mě aspoň směšné, když si zrovna oni někoho prověřují. Jo? Jako kdyby se dostali někam do aspoň to tak vypadá, do materiálu, které nejsou běžnému člověku, tedy mimo strukturu, myslím, nedosažitelné.
Jinak my, kdo se s panem generálem bavíme, a já jsem mu tady tu otázku přímo ve vysílání dával, tak a jenom ještě řeknu, ten anonym nás poslouchá pravidelně, tak a vychází z toho mnohdy. Tak na otázku, co říká NATO, tak řekl, že NATO svoji obranou schopnost už dávno ztratilo, že to je jenom agresivní spolek, který nemá v současné době právo na existenci a že by byl rád, kdyby jsme z toho mohli vystoupit. Takže nebo takhle nějak, tak si to nemusel nějak prověřovat, mohl se ho zeptat. Jenomže pan generál Blaško je chlap a má hrdost. On má, každý voják a vysoký generál, major, tak to jsou hrdí lidé. A oni by se s nějakými takovými manipulátory asi nebavili. Já jsem se ho na to neptal, ale zeptám se ho na to. Ale o tom, že vystoupení z NATO by nebylo pro něj problematické, tak o tom tady hovořil. Ještě jednou, tak si vezmu telefon teďka, pak si vezmu SMS-ku. Já, major. Slyšte si rádio, prosím. Dobrý den. Dobrý den. Pane Kapal, tak mně taky vyšla volba, protože oba dvě kroužkovaní, pan generál i pan doktor David, jsou v Europarlamentu. A musím říct, že prověřila jsem si tady náš okrsek, no, asi nevím, jestli Freimanova Friedek jsem říkala, prohlížela jsem si náš okrsek a kdyby takhle aspoň volili všichni v celé republice, tak by to bylo výborné, protože SPD tady byla druhá a samozřejmě ano první, ale s malinkým náskokem od SPD. Tak to by bylo výborné, ano. Prosím? Tak to by bylo výborné, kdyby to dopadlo takhle všude. Tak by to jako bylo opravdu výborné a pak jsem si ohlížela ze statistického úřadu jednotlivé kraje a na Mátkově jsem si vybírala okrsky a teda musím říct, že opravdu Středočeský kraj, Praha to je samozřejmě, a taky Středočeský kraj, tam je opravdu silná bašta, tam vedli ODS a druhé místo TOP a Piráti, to tam bylo opravdu jednoznačné. Ano. Praha a Středočeský kraj jsou jedno a to též, ano. No. A jinak ještě jsem se vás chtěla zeptat, jak si myslíte, že budou ti naši slavní komentátoři vyprávět, když nás dva roky krmí tím, že Britové si rvou teďka vlasy, že by v novém referendu rozhodně hlasovali pro setrvání v Unii, když teďka drtivě zvítězila strana pro Brexit, že? Tak to je zajímavé. Ale já už mám informace, jak jsem to už říkal, přímo z Anglie, že tam, kdyby teď bylo znova referendum, takže dopadne mnohem výrazněji pro vystoupení z Evropské unie, než před těmi Lety. Tak vidíte, jak jsme informovaní, že? Ano, jak nám lžou. No, ano. Jaká je to masírka. No a jinak politická mrtvola Bondra, tak z toho jsem byla opravdu v šoku. Já taky. No, takže můžeme se aspoň radovat, že tam máme dva slušné lidi s vlasteneckým zaměřením, kterým můžeme věřit, ano. Jinak je to hrozně špatně slyšet, opravdu, telefon od vás. Tak. My jsme to tady předělávali, a možná, že to předělání je horší, než to bylo, takže to asi dáme příště zase zpátky. Dobře, no, takže zatím musíme držet palce a musíme, ať se našim kandidátům tam daří. Tak jo, díky moc. Na shledanou. Tak já jsem právě tady v sobotu, tady byl technik a předělal telefon, ale jak vidím, tak ten telefon je horší, než byl. Tak já to teda budu muset nějak předělat, anebo to tady takhle ještě vyšteluju, uvidíme. Tak teď ještě jednou zdravím a nemohu si... Jo, tady je první, to jsem zapomněl. Dobré odpoledne, vážený pane Kapalek. Mé nedávné informace, maily mi screeny, jo, to už jsem tady čet,
Ještě jednou zdravím. Nemohu si dovolit malou špičku. Zda jste měl chvilku vidět Pospíšila z té pseudopartaje, kde v těch uvozovkách top je bohužel více než jen 0,9 a jeho pokusů o likvidaci Putina výroky o okupaci Kypru. Ano, kdy ruskému prezidentovi hrozí smrt smíchy, pokud by to viděl. To zase byla v přímém přenosu Perla. Jirka z Pardubic. Tak já to neviděl, ale okamžitě jsem dostal nějakou SMSku a pak mi to říkala Soňa, takže o tom vím, že on, pan Pospíšil, si plete Krym s Kyprem. Aspoň vidíme, jaké kandidáty TOP 09 máme v Evropské unii. Krym, Kypr, hodinky, holinky, dítě to jedno, oboje se natahuje. Taky jsem si toho, taky to vím. Tak další. Pane Kapale, ten Wilders opravdu dopadl tak špatně, jak už se to vědělo v pátek. Co na to říkáte? Já jsem zklamaná. Ta Belgie je už muslimská, Ivana. Víte, Geert Wilders nedělá kampaně. On se zúčastňuje kampaní, které dělá třeba Tomio nebo Marine Le Pen, ale sám kampaně nedělá. A já, abych se vám přiznal, tak jsem z toho taky zklamaný, protože jsem počítal, že tam bude mít, já nevím, jestli tam má jednoho nebo vůbec žádného, tam to nebylo jasné, tak už jsem se na to nekoukal, ale on se tam objevil druhý takový euroskeptický člověk, Thierry Bidot, nebo jak se jmenuje, a ten jako uspěl, tak uvidíme, třeba vystřídá Herta Wilderse v té frakci právě tenhle ten Thierry. Nevím, uvidíme. Tak tady, že získal jen 4%, no ano, je to špatné. On nedělal už ani žádnou kampaň do holandských voleb, taky bez kampaně, nechápu jeho postoje. Tady ještě píše Jiří Neuberg k Polsku, zde vlastenci SPD, Liga Severu a Prima Demokracie a AfD, Brexit party nezískali ani hlas k Polsku. No, Polsko, já se k tomu vrátím ještě, vemu telefonát nejdřív. Tak dobrý večer, jak mi slyšíte? Nebo dobré odpoledne? Dobré odpoledne, slyším vás dobře. Tady Šárka ze středních Čech. Slyšíme se? Slyšíme se velmi dobře. Právě tady si někdo stěžuje, že slyší špatně, no? Tak já jsem to trochu... Já vás slyším dobře. Tak jsem rád. Tak povídejte. Tak pane Kapola, dobrý večer, zdravím vás moc. Jenom rychle takové své postřehy k těm volbám. Byli jsme u vás na setkání rodiny Svobodného rádia. Chtěla jsem určitě volit stranu SPD a pomoci té frakci, neviděla jsem koho. A potom, co jsem poznala pana generála Blaška, ačkoliv ne osobně, protože tam bylo hodně lidí, tak jsem hned věděla, koho budu volit, protože ten člověk na mě dýchnul takovou hrdostí, smyslem pro čest a věřila jsem mu všechno, co říkal. Stejně tak pan Kratochvíl, který tam měl taky velice hezký projevy a hlavně já si u nich vážím takového toho, že jsou opravdu působí na mě jako čestní chlapy, opravdu chlapy s velkým chá. Takže pod vlivem tohoto setkání s nimi dávali jsme jedničku a osmičku. Jsem ráda, že jsme tak učinili celá rodina a lidé, kteří chodili třeba z našich známých a říkali, že by rádi něco, ale nevědí jak, dali na moje slova. Několik jsem jich získala, takže díky vám jsme viděli, koho volit a jsem ráda, že jsem tak udělala a i ty ostatní lidi, že prostě se mi povedlo takhle přesvědčit. Pani Šárko, já jsem taky moc rád. Právě proto pan generál tam přijel, aby se představil osobně našim posluchačům. A výborný chlap. Výborný chlap právě, protože on si na nic nehraje. On nehovoří intelektuálně, on hovoří chlapsky, natvrdo, nestydí se použít i trošičku ostřejších slov. A je to člověk, který tam jasně řekl. Po tom, co má za sebou, tak neuhnu, i kdyby mě mučili, a já tomu věřím. Ano, a ten pan Kratochvíl tak, jak tam prostě i spolu, jak on říkal, já jsem počkal, až domluví pan generál, víte proč. Mm-hmm. To jsou věci, které současní generaci chybějí. Taková ta vzájemná úcta k něčemu. Jo, prostě tady se úplně vytratila jakákoliv morálka,
jakákoliv ohleduplnost a každý si myslí, že může cokoliv na kohokoliv a je to špatně. Mrzí mě to, vadí mě to, jsem ze starší generace a myslím si, že by tady nějaké ty zásady, ty etiky měly fungovat, ne protože je to zákonem daný, ale protože se to hold takhle dělá. Víte, to je přesně ono, co se snaží, jak říká docent Valenčík, globální mocnosti, co se snaží zničit. Nejenom, no. Že se snaží zničit klasickou rodinu, základ státu a vůbec ano. Evropy, tedy heterosexuální, bílou rodinu evropskou, ale oni se snaží zničit přes děti a přes mládež i tradiční evropské hodnoty slušného chování. Dneska už, když se zeptáte někoho mladého, jestli jim něco říká jméno Gut Jarkovský, no tak to už jim nikdo nic neříká. My jsme se ho učili ve škole povinně ještě. Ano, v rámci občanské výchovy. Ano. Ano, a my jsme tak měli. Takže to je přesně další ten důvod a vidíte to, jak se chovají a rozmíchávají se vášně mezi generacemi na schvál. A já to vidím, když občas jedeme metrem, tak já si nepamatuju, když jsem jezdil do Prahy do školy, tak kdyby nade mnou stál starý člověk 60-70 let a mě bylo 20, tak já bych se musel hambou propadnout do země, kdybych ho nepustil sednout. A dneska ty mladí. Já jsem byl svědkem toho, jak tam přišla paní vo francouzské holi, dole před nimi seděly 2-3 holky 16-15 let. A myslíte si, že ty paní pustili sednout? Ani se na ní nepodívali. Nezájem. No. Pustili sednout pán, my jsme taky stáli ze sebou, pustili sednout pán, který byl zhruba v našem věku, to znamená 65-70. A to je to, co z těch mladých chtějí vychovávat. Necitelnost a takovou bezostyšnost. Je mi to líto. Pane Kapala, nesmíme to připustit. Já jsem kantorka, už jsem několikrát volala, já byla moc ráda, že jsem se mohla s paní Cunninghamovou tam osobně setkat. Jsem ráda, že jsem ji poznala. Strávili jsme tam spolu pár slov. I vás jsem letmo pozdravila, asi se na mě nebudete. Ale pamatuju. Jo, a tak jsem, výborně, děkuju. Tak jenom jsem chtěla říct, že prostě je to o tom těm dětem to opakovat. Jo? Ano. Já třeba učím na malé venkovské škole, ale já tyhle ty zásady prostě se snažím do toho jakoby furt dávat a stane se, že prostě jdu a kluk mi dá prostě přednost ve dveřích, já mu poděkuju. Takže je to jenom o tom jakoby těm dětem to připomínat a jako neříkat si, že to stejně nemá cenu, ale jako spíš jim to jako připomínat a v dobrém a poděkovat a tak dále. A nejsou všichni obě tak špatní. Ale je to jenom na nás, jak se děti vychováme. Pokud se s tím smíříme, vzdáme to, je to špatně. Máte naprostou pravdu, já jsem tím nechtěl říct, že všechny ti mladí. Já jsem byl zase svědkem několika příhod, a řeknu vám osobní příhodu. Já jsem tady na jaře brzo hrabal zahradu a uklízel takový ten pozimní binec. A sousedka, soused pán, má dvě dcery, ty je starší asi 15 let a ta najednou přišla ke mně a říká, dobrý den, pane sousede, nemůžu vám s něčím pomoct, vidím, že se s tím tady mordujete. Aha, víte, jak to mě hezky. To potěšilo. Takže a my se jenom pozdravili s tím, že on žádný blízký vztahy jako sousedsky nejsou, ale... No. To je něco nádherného, 15-letá holka se starýho dětka přijde zeptat, jestli něco nebude, jestli mu nepotřebuje pomoct. Mě to strašně moc potěšilo. A určitě, taky teďka, když ji vidím, tak se na sebe moc smějeme, protože ona je opravdu asi hodná a dobře vychovaná mladá dívka. Tak je to vždycky o té výchově, to je hlavně. Ano, tak já už nebudu zdržovat, pane Kapale. Přeju hezký večer a budu doufat, že SPD a sdružené strany nějakým způsobem zasáhnou do věcí příštích ohledně Evropy. Věřím v to a doufám, že to dobře dopadne. Mějte se hezky. Nashledanou. Díky, naschle. Tak teď musím, abych byl spravedlivý, taky maily přejich přišlo taky hodně. Píše mi tady posluchač Miroslav. Dobrý den, pane Kapale, jaké máte vysvětlení pro zařazení Jsme rodina do frakce Salviniho při vědomí, kdo je to Boris Kolár? Nebudí to ve vás otázky, jak je něco takového možného, že by Salvini nevěděl? Tomu opravdu nevěřím. Považuji to za varování. Ne. Uvědomte si jednu věc, že Matteo Salvini nemůže vědět všechno, má na to celý tým poradců.
A ti by se měli s těmi novými eventuálními zájemci do této frakce ENF domlouvat. A já jsem osobně přesvědčen, a zeptáme se na to Moniky Pilioni, až tady bude, která je u Matea Salviniho blízko, tak zdali vůbec věděl, o co se jedná. Abych se já vám přiznal, tak mě jméno Boris Kolár tak nic neříkalo a strana Jsme rodina taky vůbec nic mi neříkalo, protože se zase tak do hloubky o slovenskou politiku nezajímám. Můžu vám jenom říct, že co jsem se díval na výsledky voleb, tak tato Jsme rodina se tam nedostala, takže to je všechno bezpředmětné. Ale bavil jsem se právě o této Jsme rodina soukromně s Tomem Okamurou a oni mají v té ENF, v té frakci, nebo v té společenství těch vlasteneckých stran, mají úzus, že při přijímání nového člena musí být pro všichni ostatní zbylí stávající členové. A pokud by jeden z nich pro toho nově příšetřího nebyl, tak nebude přijat. A právě Tomio říkal, že co se týče Jsme rodina, pana Borise Kolára, že to bude muset prověřit, protože slyšel také nějaké varující informace a pak jsem se dozvěděl, že by pravděpodobně SPD vetovalo tuto stranu, aby se do té frakce dostalo. Ale bylo to vyřešené samotné, protože se do Evropského parlamentu nedostali a jestli by se chtěli připojit podobně jako Tomio Okamura SPD, aniž by v Evropském parlamentu ještě byli, tak asi by to přes SPD nešlo. Tak, ježiš, to toho je. Tak, dobrý večer, pane Kapale. Tak se povedlo. Jsem až šťastná, že alespoň část ČR má rozum a vykroužkovali pana generála a pana Davida. Je mi blivnost Pirátů, Topky a hlavně Vondry za ODS. Lidé asi mají lobotomii mozku. Jinak děkuji za propagaci pana generála. Přeji krásný večer, Zuzka z Karlovarska. Děkujeme, vám taky hezký večer. A víte, my jsme propagovali i pana doktora Davida, i pana generála z jednoho prostého důvodu, protože nám připadali, nám všem tady na Svobodném rádiu, nám připadali jako nejvhodnější kandidáti. A odhadl jsem to celkem dobře, že když to dobře dopadne, že tam budou právě tito dva. A jsem rád, že tomu tak dopadlo, že to tak dopadlo. Tak, teď je mu telefon. Slyšíme se? Ano, dobrý den. Dobrý den, jak mě slyšíte? Já vás slyším, ano. U telefonu Jitka. Dobrý večer. Dobrý, no, večer. No, pane Kapele, já mám dneska nádherný den. To mě těší. Zaprvé mám narozeniny. Ježišmarja, všechno nejlepší k narozeninám. No, no, no. A opravdu jsem dostala k narozeninám nádherný dárek, jo. Že až teprve ráno jsem si zjistila, jak dopadly volby, poněvadž já už jsem starší, tak jsem nečekala až do půlnoci. Já taky ne. Takže to vyšlo. A myslím si, že jako to bylo krásný, no, že ty dva hlasy tam jsou, David a Brško, a no a budeme pokračovat v tom dál a jak říkám, stačí, když kape a nemusí pršet pomalu a postupně, no, ale hlavně, no, ať si každý volí svobodně, no. Ano, přesně tak, ale oni tak si volili svobodně, jenom že bohužel ta Praha, Brno a střední Čechy, to je neštěstí. Tam jsou ti lidé asi z Marzu. Prosím vás, pane Kapal, já jsem žila v Praze skoro 40 let a víte co, mě to neovlivnilo. Vůbec ne. No ale jak vidíte, tak tam hodně moc lidí. A ty lidi, jako třeba v tom věku, jako jsem já, a tak ty mají ještě tolik práce a tak, že kvůli tomu třeba nejdou vůbec k těm volbám, jo. Já jsem třeba do Evropského parlamentu volila poprvé. Já jsem letos volil taky poprvé, protože jsem nikdy k volbám do Evropského parlamentu nešel, protože jsem prostě neměl koho. A když jsem neměl koho, tak proč bych tam házel nějaký lístek?
Na rozdíl od všech jiných voleb, kterých jsem se poctivě zúčastňoval, tak do evropských voleb jsem letos volil poprvně, protože jsou velmi důležité. A jsem tak rád. Takže já slavím, pane Kapál. Slavte, slavte. Že jsme opravdu vyšli to. Přáli jsme si, aby se tam dostal jak pan David, tak pan Baško, a je to super. Ano, je to super. Takže jo, hezky si to užijte. Naschledanou. Tak já teď mám tady jeden mail, který se musím podívat ještě, kdy to přišlo. Dneska v 16.28. Přečtu to. Vážený pane Kapale a rodino Svobodného rádia, srdečně vás zdravím z Rakouska a telegraficky posílám nejnovější informace o politickém dění tady a o dozvucích aféry Ibiza. To bylo s tím ze Svobodných, s tím vicekancléřem Strachem. Kancléř Kurz s Lidovci včera posílil v eurovolbách. Svobodní ztratili jeden mandát. Ale dnes před pár minutami, je to psáno dnes v 16.28, byla nové rakouské vládě parlamentem vyslovena nedůvěra. Takže poprvé za období takzvané druhé republiky bude mít Rakousko úřednickou vládu. Premiéra toho, té úřednické vlády. Před pár minutami byla zveřejněna zpráva o přednostních hlasech do EU parlamentu. Potěšující je, že Hans Christian Strache se z neodvolatelného posledního 42. místa kandidáty s více jak 33 500, to byla ta hranice, dostává do EU parlamentu. Takový vývoj si asi iniciátoři špinavé akce proti straně Svobodných nepředstavovali. Takže to je výborná zpráva, že... Já jsem to nevěděl, takže děkuji paní Romaně, která je z mého rodného města, ze Staré Boleslavy, tohoto času v Rakousku. A jsem rád, že mi tohleto napsala, protože je to jasný důkaz toho, že když lidé nechtějí, tak se nenechají zmanipulovat a zblbnout. Paní Romano, moc krát děkuji za skvělou zprávu. Tak a teď je mu další SMS-ku. Dobrý den, pane Kapale. Tak Hanigovi nepomohly ani osobní dopisy. Jinak souhlasím s názorem, že hlavně díky vašemu rádu byl zvolen pan Blaško do europarlamentu. Mnoho úspěchů v další práci přeje Magda z Prahy. Já děkuju. A jestli jsme trochu pomohli s volbou pana generála, tak nás to těší, protože si myslíme, že to byla spolu s panem Davidem nejlepší volba a nejlepší jména na celé kandidáce. Hezky podvečer, pane Vladimíre. Chtěl bych poděkovat všem voličům, kteří podpořili SPD a generála Hynka Blaška a hlavně celému týmu, kteří připravovali volební kampaň, zvláště Zdeňku Luxovi. Panu generálovi přeji hodně úspěchů. S pozdravem a přáním hezkého večera přeje Leoš Budský. Děkujeme, Leoši. Další SMS-ka. Vítězný podvečer. Prosím vás, pane Kapal, jak hodnotíte to, co udělal pan Kurz? Spletl jsem se v něm. Myslel jsem si, že bude V5. Jsem hodně naivní. Jeho vláda prý nedostala důvěru. Gruber, Bohumír z Brna. Teď jsem to, pane Bohumíre, četl, ale já vám řeknu asi ještě jednu věc. Jak známo, tak kancléř Kurz je lidovec. A v minulém období byli také před těmi volbami, co se dostal ten mladý lidovec do čela státu, tak tam byli také lidovci a vedli to tak, že tam mají teďka 800 tisíc migrantů a ti migranti si tam diktují, co smějí a co nesmějí se. Například, když se tam přijal ten parlament zákon o tom zákazu nošení šátku do školy, tak už ty migrantské, teda řeknu ne migrantské, ale muslimské komunity tam protestovali a dělali tam petice a já nevím, co ještě. Takže to byli taky lidovci. A já jsem přesvědčený o tom, že ty zákony a to vyústění jednání vlády v koalici se Svobodnými, takže bylo zásluhou právě těch Svobodných, což jsou odpůrci migrace, odpůrci islamizace a odpůrci
Evropské unie jako fašizujícího se spolku. Tak proto jsem byl přesvědčen o tom, že byl pan Kurz seznámen už dlouho předtím, protože to video je staré 2 roky, kde to pustí těsně před volbami, aby poškodilo Svobodné do Evropského parlamentu. A taky oni o jeden mandát přišli. A zase druhá zpráva je dobrý, že se tam dostal právě Hans Christian Strache. A teď ten, co mohl dělat pan Kurz? Pan kancléř mohl po abdikaci nebo rezignaci pana Stracheho, tak mohl vyzvat Svobodné, ať dodají jiného vicekancléře na ten uvolněný post a ministra vnitra. Tak se to dělalo, teď u nás to takhle dokonce bylo i na premiérských křeslech. Vzpomeňte si, po panu Špidlovi přišel Gross a po něm přišel Paroubek taky v průběhu volebního mandátu bez pádu vlády. Takže to mohl udělat. Ne, on chtěl zbavit ty Svobodné vládní účasti. No a teď teda to, jak jsme se dozvěděli, tak na to dojeli i oni. A poprvé v té druhé republice, jak píše paní Romana z Rakouska, budou mít úřednickou vládu. Tak další SMS-ka. Vážený pane Vladimíre, ten, kdo neumí číst a poslouchat mezi řádky, nikdy nepochopí, jak VK škodí. Vzpomínáte, když jste ještě vystupoval u vás v rádiu, vy jste se zmínil, že byl pro vás, že by pro nás bylo nejlepší vystoupit z EU a ta jeho negativní reakce. Já byla tehdy zděšená a od té doby mu nevěřím. Paní Marie, máte pravdu, já si na to taky moc dobře pamatuju, protože on tady začal vyprávět, že tady by bylo Somálsko, že bychom se měli jak v Somálsku, že by tady byl hladomor, že bychom se tady snad kanibalistájem. No byl úplně zděšený. A já jsem mu na to řekl tehdy, že pokud já mám informace od ekonomu, takže by se nedělo vůbec nic a že straší lidi. A hned na to, na tento pořad, jsem si pozval renomovaného ekonoma pana Kunštěka. A jestli si to posluchači pamatují, když tak si napíšete Kunštěk a ono se to objeví v archivu, který jasně říkal na otázku, co by se stalo, kdybychom vystoupili z Evropské unie, on řekl nic. Naprosto nic. Takže tady bylo vidět už tehdy, pro koho kope. Tak. A já nemám rád, když někdo manipuluje lidma. Já chápu, že někdo má jiný názor, ale nemám rád, když se manipuluje lidma. To opravdu nemám rád. Dobré odpoledne, vážený pane Kapole, zdravím všechny vlastence. Vezmu to trochu z jiné strany. Jsem strašně rád, že pohořeli socani. Hamajda včera brečel na Radiožurnálu, že si musí udělat analýzu, proč to tak dopadlo. Neméně radostnou zprávou je, že se tam nedostali parchanti jako Telička a Štětina. Do mailu jsem vám poslal kritickou analýzu a drobný příspěvek do diskuze do dnešního pořadu. Děkuji za vaši práci, Michal z Havlíčkova Brodu. Já se podívám. Tady to je to, to já to tady toho mám moc a není to vidět. Tady se mi ptá Mirek z Kralup. Dobrý den, pane Kapole, ještě dotaz. Nevíte, jak to bude po odchodu Británie? Mají se přerozdělovat jejich mandáty a mají jít menším státům, ale jak? Podle stranického zaměření nebo z celkového počtu? Pan Wilders má prý 3,5% a po odchodu Britů by se do parlamentu dostal dodatečně. Mohla by něco získat SPD? Jaký je mechanismus? Pozdravím, Mirek z Paralup. Já jsem tehdy slyšel názor, že pokud by odešla Velká Británie v průběhu tohoto 5letého mandátu, takže by se ten počet poslanců nenahrazoval, že by tam zkrátka bylo o těch britských poslanců menší ten parlament. Nevím. Takhle to bylo řečeno, možná, že si zase něco na Evropské komisi vymysleli jiného. Takže opravdu nevím, budu to muset nějakým způsobem přesně zjistit. Tak další SMS-ka teda, teď to budu muset střídat. Dobrý den, pane Kapole, chtěla bych se s vámi a s vašimi posluchači podělit o moji takovou zajímavou zkušenost. Občas si telefonuji se svojí kamarádkou, která pracuje v Německu a už asi 4x se nám stalo, že když se téma hovoru stočilo na imigranty a podobné, hovor se přerušil. Kdyby se to stalo jednou, asi bych se nad tím nepozastavila.
ale toto se mi zdá opravdu podezřelé. Co vy na to, zajímal by mě váš názor. Moc děkuji, Magda Baťková ze Sýrovic. Tak já vám řeknu další takový případ. Ozvala se nám při jednom z pořadů posluchačka, že aniž bychom to my tady ve studiu slyšeli, tak že se jí tam nejenom ozval také při nějakém závažném povídání nějaký cizí telefonický hovor, který mu nebylo rozumět, a pak strašně dlouho hudba. Přičemž tady u nás nic nehrálo a nikdo k nám sem nevolal. Takže ano, jsou možné napojení se a vespání se i přímo do rozhovoru a takovýhle věci. Věřte tomu, že to určitě není normální, a Německo to se bojí těch řečí o imigrantech jako čert kříže. Tam se v podstatě už jenom, kdyby se s někým bavila prej, jak to říkají Němci, tak o imigrantech, tak už by to byl důvod k vašemu stíhání. Takhle to tam v tom Německu je. Tak dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, tady paní Irena, pozdravuji vás. No tak máme dva dny nervy za sebou, že? Ano. Jsme rádi, že SPD vyhrálo, že? Ale jinak já bych se chtěla zeptat, mohlo by to být tak, že Okamura by se spojil s Lépenovou, Orbánem a potom ještě s Itálie, jestli by to šlo proti těm migrantům, aby se to prostě... Ale oni jsou spojení, nechalo. Paní Jirenko, oni jsou už dávno spojení. Dá se to? Ale oni jsou spojení. Já to špatně slyším, to opravdu špatně slyším, já jenom chtěla bych se zeptat, já to potom mi řeknete, já bych to vypla, já přeju SPD, že vyhrálo jednička, osmička, já jsem byla úplně na nervy z toho, nemocná, a tak jsem chci zeptat, jestli jde spojit Lépenovou, Orbána a ještě toho Itala, že by se něco dělalo proti migrantům, aby tu nebyli příliv, protože ty, co jsou před ním, co vyhráli, to je pro nás úplně pro Českou republiku katastrofa. Jenom SPD je pro vlast, pro národ. Můžu vypnout a poslechnu, ano? Ano. Naschledanou. Tak to je zajímavý. Někdo slyší dobře, někdo neslyší, takže to asi nebude tady u nás, ale třeba to bude telefonickým spojením, nevím. Tak pro paní Jirenko a pro další. Tomio Okamura a SPD už dávno je ve frakci s Marine Le Pen, s Matejem Salvinim, s Hertem Wildersem, je tam bulharská strana Vůle, jsou tam rakouští Svobodní a jsou tam teď i finští, finská protimigrační strana. Takže SPD už delší dobu je součástí této frakce. To znamená, že jsou spojeni jak s Mateo Salvinim, tak s Marine Le Pen a s těmi ostatními, a jejich europoslanci budou společně se snažit o to, ta vlna imigrace do Evropy, aby se, když ne zastavila, tak aby se nějakým způsobem zmírnila a něco, aby se s tím něco dělalo. Věřte tomu, že se o to budou snažit, co jim budou síly stačit. Tak, máme další SMS-ku. Slovensko 13 křesel nacionalisté a přímá demokracie 0. Pan Jiří Neuberg. Já nejsem přesvědčený, pane Neubergu, jestli Marian Kotleba neprosazuje přímou demokracii taky referenda a přímou demokracii. Takže a ten má dva mandáty, jestli se nepletu. Jo? Takže já nevím. Ale jestli se vám nelíbí ty volby, podle toho, jak vy tady vystupujete, tak asi ne. No tak je mi to líto, ale já jsem naprosto spokojený, protože já jsem nečekal takhle velký úspěch a velký počet úspěšných nacionalistických stran v Evropě. Když máte rád hledání v těch všelijakých těch, podívejte se, jak to vypadalo před 5 lety. Tam jich bylo pár, kteří tam neměli vůbec žádný význam. A podívejte se, teď už tam budou mít význam a na to vemte jet, že budou mít význam. Tak, dobrý večer, Pepo, jak mě slyšíte? No, pěkně, pěkně. Tam je tam nějaký ruch. Jo, je tam, no, nevím, čím to je. Tak, povídejte. No, zdravím posluchače Svobodného rádia. Chci poděkovat všem, kdo kroužkovali 1.8. Vyšlo nám to. Zaplať pambu.
A já teda jsem šel volit osobně v sobotu a když jsem se tady ptal u nás na účast, tak to bylo kolem 10%, tak jsem z toho měl hrůzu a jsem rád, jak to dopadlo. Jo, asi takové, takže jsem moc rád, jak to dopadlo. A potěšil mě pan generál Blažko, protože ráno, já jsem taky nečekal, že jo, takže ráno do práce, ale ráno v 5 hodin mi vyběh Raptor TV a tam pochválil hrozně Svobodné rádio. Hned ve 2 ráno změnil celý tým Svobodného rádia, což mě hrozně potěšilo. A je to báječný a je to krásná práce, kterou pro nás se tady děláte, to říkám od začátku a držíme spolu a jistě. To jednou dobře dopadne. Jo, a přeji hezký poslech a krásný následující pořad Svobodného rádia. Děkujem. Moc hezky. Vy taky, Pepo. Naschledanou. Janou. Tak a teď, abych byl zase spravedlivý, tak vemu mail. Dobrý den, pane Kapale, eurovolby v celoevropském měřítku nedopadly zas tak špatně. Posílili vlastenecké strany a to dost. Zázraky jsme samozřejmě nemohli očekávat z prostého důvodu. V Evropě vládne v podstatě neokomunismus a každý komunismus se stará především o ty méně schopné a to masově. Miliony pracovních míst v Evropě v nesmyslných oborech Kender, neziskovky a dalších, vytváří slušnou obživu neschopným a líným parazitům, protože v normální ekonomice, například v EHS, by tito lidé seděli jen na pracáku. Jejich vysokoškolské tituly by jim byly k ničemu. Proto má současná Evropská unie tolik příznivců i po tom všem. Ti lidé si uvědomují, že bez neokomoušské Evropské unie by byli vyřízeni. To je celé tajemství. Dotace totéž. Jsem nesmírně rád, že i v této situaci se SPD povedly 2 mandáty. Ještě více mě ale potěšilo, že Vyčuránek Volný s jeho komparzen a pomlouvač Hanik nebudou mít za volby ani haléř. Pro zrádce a kecali je to ten nejlepší trest. Pan VK má asi také těžké spaní, protože totální likvidace SPD prostě nevyšla. Jeho nadřízení ho asi moc nepochválí. Musí se příště lépe angažovat. A minimálně obvinit členy SPD z kanibalismu a pedofilie. Přeji všem na Svobodném rádiu jenom dobré. Mirek Skalup. Takže, pane Mirku, děkujeme. Je to, ano, já si myslím, že to taky nebylo až zase špatné, já si myslím, že to je bylo lepší, než jsme mohli očekávat. Protože ta protivlastenecká, po celé Evropě, protivlastenecká akce, to byla ohromná. Vemte si jenom, že i tady na tom se říkalo tento, že VK, teda Marine Le Pen, že vůbec není pro migraci, že Okamura je v podstatě příznivec migrace, že Salvini nám chtěl migranty z Itálie posílat k nám a tak dále a tak dále. Zkrátka, dělalo se všechno proto, a to nejenom tady na té takzvané alternativě, ale dělalo se to i v mainstreamu a po celé Evropě, aby se ty vlastenecké strany poškodily. Viz Hans Christian Strache v Rakousku. A to video 2 roky staré a čekající 2 roky na příležitost. Jsem rád, jak nám psala paní, myslím, že Romana, že se tam pan Strache dostal. Tak, teď je mu další telefonát. Slyšíme se? Ano, slyšíme se, pane Vlastimíre. Tak povídejte. Zdravím, pane Budský. Pane Vlastimíre, já jsem chtěl ještě připomenout, jak jste se bavili o těch národovických frakcích, tak já jsem ve čtvrtek ráno na internetu četl, že se do té frakce NF se přidalo i Polsko. Ne, Polsko se nepřidalo, Polsko prohlásilo. Představitelka strany Právo a spravedlnost, že by si dovedlo představit
v Evropském parlamentu spolupráci s Matteem Salviniem, ale v žádném případě si nedovedou představit spolupráci s Marine Le Pen. Takže tamto bude problém. Na druhou stranu Viktor Orbán, ten pravděpodobně z té frakce lidovců evropských odejde a pravděpodobně se přidá k této ENF, k této frakci Mattea Salviniho a Marine Le Pen. Ale u Poláků, pane Budský, tam jasně bylo řečeno, že s Marine Le Pen nikoliv, a to jenom proto, že Marine Le Pen opakovaně tvrdí, že jestliže má zachránit evropskou kulturu a evropské v podstatě obyvatelstvo, tak je to východní Evropa, včetně Ruské federace. No a jak známo, Poláci a Rusové se už tisíc let nemají rádi. Takže to je možná ten důvod, proč v žádném případě nechtějí s Marine Le Pen. Ano, pane Vladimire. A chtěl jsem potvrdit Pepi Růžičky, jak mluvil ohledně toho fiktivní Raptor. Já jsem se na to díval při mém přenosu ve 2 hodiny, jak tam byl generál Blaško. Opravdu tam se zmiňoval o svobodném rádiu a i sám řekl, že každý měsíc bude vlastně vstupovat na svobodném rádiu. A pak jsem aj sledoval televizi RAI News, jako italskou zpravodajský kanál. Ano. Takže tam byl volební štáb Viktora Orbána a můžu vám říct, že když tam byl ten záběr, když tam byla moderátorka, tak tam vlastně vykřikovali ti, co tam seděli vlastně v tom dvoře, tak tam vlastně provolávali Salvini. Takže asi i ten Viktor Orbán opravdu se bude spojovat s tady tou frakcí. Ano, já tomu taky věřím, pane Lauši, taky věřím. Protože oni spolu jednali, Orbán se Salviniem, a oba dva byli na výsost spokojení navzájem, takže já tomu taky věřím. Ano, pane Vladimíre, a jinak s váma souhlasím, já jsem s těma volbama taky spokojený, vyšlo nám to velice perfektně a teď nebývá nic jiného, než Ivanu Davidovi a Jinku Blaškovi, panu generálovi, držet palce a hodně štěstí, protože to nebudou mít v tom europarlamentu mít lehké. Takže za svobodné rádio a věřím tomu, že můžu mluvit i za všechny posluchače, to musíme držet palce. Tak jo, hezký večer a všem posluchačům svobodného rádia, že chci poděkovat, že opravdu neseděli doma na zadku a že šli k těm volbám a učinili tak jak se patří a sluší na řádného občana tohoto státu. Děkuji vám, pane Kapal, a hezký večer. Pozdravujte paní Soničku, Martina a další. Jasně, díky, budu. Naschle. Tak, vážení, já tady vemu ještě SMS-ku a já budu muset končit ve 6:45, abych se mohl potom od 7 hodin spojit s panem Janem Skalickým. Moc vás zdravím, gratuluji našemu rodinnému rádiu i naší straně k volebnímu úspěchu. Moc bych si to přál, aby naše rádio bylo i nadále rádiem naší strany, potřebujeme se navzájem. Moc vám fandím a podporujte SPD i nadále. Dobrou noc, Karel z Karlových Varů s rodinou. Pane Karle, my jsme mediální partner SPD. To znamená, že mediální partneři upřednostňují program a jednání té strany, tedy SPD, i když nemusíme vždy 100% s konáním této strany souhlasit. Například my se jasně stavíme proti působení SPD tady na Kladně v čele města. Tam Tomio Okamura to ví, vědí to i ostatní a my se tím nijak netajíme, protože nejsme spokojeni tak, jak to dopadlo na Kladně. Nicméně to neznamená, že nepodporujeme toto hnutí, jediné hnutí vlastenecké, které to dotáhlo až do europarlamentu a do naší sněmovny. Takže ano, budeme podporovat SPD i nadále, ale zároveň budeme kritizovat eventuální chyby. To taky budeme dělat. Tak ještě mám chvilku času. Dobrý den, mám radost, že naše dva kandidáty jsme tam dostali a že se z Brusele dostali pryč štětiny od SOSáků Martin od Brna. Ano, dostali se pryč štětiny, zaplať pánbu.
Dobrý den, pane Kapele, blahopřeji hnutí SPD k volebnímu úspěchu a vám děkuji za vlastenecké pořady. Zdraví vás, M. Ondroušek, děkujeme. Děkujeme, budeme pokračovat. Bude to potřeba. Dobrý den, jsem z Brna a volila jsem pana Davida a Blažka. Díky vám, Irena. Tak to jsem rád, že díky nám, paní Irenko. Opravdu to jsem rád. Další. Poslal jsem vám před další dobu gratulaci na, na adresu Nerace. Nehlásí se do ručení. Adresa správná. Děkuji, zdraví, Julek Šuster z Tachova. Adresa je správná, ale pane Julku, řeknu vám to asi takhle. Já se podívám dneska, kolik mi přišlo SMSek jenom dneska, ano? Tak, jenom, teda SMSek mailů. Jenom dneska mi přišlo 1404 mailů, které mi chodí od noci do současné doby, tedy 18.44. 1044. Já nejsem schopnej. Opravdu nejsem schopen přečíst maximálně desetinu z toho. Takže se omlouvám. Já nemám sekretářku. My vůbec nemáme žádné úřednice, které by se tím zabývaly a vyhodnocovaly by nám, jako to má politická strana, který jsme jeli, je potřeba, který ne. Takže já se podívám na jméno a slibuju, že jestli se tam najde v tom, takže se na to podívám, ale jinak pokud vážení, i to říkám pro všechny, pokud byste mi posílali maily a já bych se na ně nereagoval, tak to není z nafoukanosti nebo z něčeho žádného jiného důvodu. Je to prostě proto, že těch mailů chodí tak velké množství, že nejsem schopen je ani všechny otevřít a přečíst, natož abych na všechny odpovídal. Opravdu, nezlobte se na mě, já se snažím, já jsem třeba dneska dopoledne 2,5 hodiny poctivě odpovídal na maily. Za ty 2,5 hodiny bych měl napsaný zhruba 4 stránky faktů z dalšího pokračování ruské občanské války. Ale přesto jsem tomu věnoval tento čas. A budu to tak dělat i nadále, ale nejsem, není v lidských silách odpovědět na všechny, tak se prosím na mě dívejte schovývavě. Tak teď se s vámi rozloučím a pozvu se znova, protože nás bude čekat, vážení, velmi velký boj nás, vlastence a našich zástupců v Evropském parlamentu, tak tuhle píseň posílám takhle symbolicky panu generálu Blažkovi a panu doktoru Davidovi.